Ahoj světe, vítá vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu se podíváme na akční figurku od Hot Toys a to konkrétně na Kapitána Ameriku ze seriálu The Falcon and the Winter Soldier, což je seriál od Disney+, Plus, který navazuje na dění, které se odehrálo v Avengers Endgame a zároveň posouvá ten příběh dál a je to zároveň i takový předvoj před čtvrtým dílem Kapitána Ameriky, který nás čeká v kinech relativně brzy, už nám chybí jenom pár měsíců a tenhle ten seriál se zároveň natáčel v Praze, což je na něm taky poměrně specifické. Nemůžu říct, že by to byl ten úplně nejlepší seriál všech dob, nicméně Falcon, který se tady v podstatě stává tím kapitánem Amerikou, tam měl rozhodně jako velice výraznou důležitou roli a já jsem si ho právě díky tomuhle seriálu oblíbil daleko víc, než vy v těch filmech. A tak se dneska podíváme na jeho figurku, kterou já jsem se rozhodl si pořídit trošku neplánovaně. A to z toho důvodu, že já jsem měl dlouho jako to vymyšlené, takže si pořídím uh, právě herce Anthonyho McKeeho, který ho stavárňuje až ve chvíli, kdy opravdu bude venku Kapitán Amerika 4. E, nicméně mně se velice líbilo, jak ta figurka dopadla z tady právě z toho seriálu a když když jsem viděl první ukázky toho, jak bude vypadat kostým kapitána Ameriky v tom filmu a že tam bude vlastně daleko méně té bílé barvy na něm, než je tam teďka aktuálně právě v tomhletom seriálu, tak jsem si říkal, jo, jdu do toho a navíc mě v tom k tomu ponouklo ještě i navíc to, že já jsem tu figurku měl vyhlídnutou poměrně dlouho, ona se začala prodávat v Česku zhruba za nějakých 11 tisíc, ale postupně klesala dolů, protože ten seriál, jak jsem říkal, nebyl zas tak mega úspěšný a ne všichni lidi se rozhodli právě jít s touhletou cestou, spousta lidí chci, si chce právě počkat až na ten nový film, anebo naopak třeba už je Marvel ani nebaví, takže o tu figurku nebyl takový zájem a to i navzdory tomu, že ona sama o sobě je fantastická, jak vám za chviličku ukážu. A tak ta cena postupně klesala a dostala se na úroveň ceny, kterou já jsem měl jako takovou horní hranici toho, co si teďka od Hot protože tak jak jsem vlastně tak trošku i nazval tady to naše dnešní video, tak tady Falcon nebo Kapitán Amerika, chcete-li, je figurka, kterou jsem si pořídil za svou první výplatu z YouTube, za to všechno, co já jsem tady vlastně natočil za poslední zhruba tři nebo možná už čtyři roky, tak teďka teprve mi přišla první výplata a ta výplata byla, a já vím, že vás to všechny zajímá, takže budu transparentní a řeknu vám to, bylo to něco kolem pěti tisíc korun. Jo? A je potřeba k tomu dodat, než to začnete hodnotit, jestli je to hodně nebo málo, tak je potřeba k tomu dodat to, že za prvé vy musíte mít více než tisíc odběratelů, aby vůbec vám ten YouTube začal něco vydělávat, což poměrně dlouho dlouho trvalo, než jsem se tam dostal, protože jsem tam šel přirozenou cestou a nijak jsem nepoužíval žádné placené zkratky. A druhá věc, tahletá výplata vlastně první, která mi přišla, byla po poměrně dlouhé době a zhrnuje vlastně zhruba nějakých šest měsíců práce, kdy mi ten YouTube vydělával nějaké peníze pohromadě a jakoby sislil si to vlastně pro sebe a poslal mi to až teprve ve chvíli, kdy já jsem měl vyřešené veškeré papírování, které trvalo vlastně několik měsíců, protože zjednodušeně řečeno, vy musíte jako dokládat celou řadu různých administrativních záležitostí, musíte potvrdit svou adresu, čekáte dlouho na dopis z dublinského YouTube, který vám musí přijít na tu adresu, abyste si to potvrdili, musíte tam dávat občanku. Jo, je to poměrně zdlouhavý proces, než vůbec jako se dostanete do té fáze, že vám YouTube nějaké peníze může poslat, takže jako ano, kdybych to zařídil rychleji a tam jako část z odpovědnosti byla na mé straně, tak z největší pravděpodobností by mi přišlo třeba dva možná tři tisíce, ale tím, že to tak dlouho trvalo, tak za těch zhruba šest měsíců se mi to nastřádalo a přišlo mi teda pět tisíc plus minus a ty další výplaty ale už teda potom budou v té klasické hodnotě, v té nejnižší možné, kdy YouTube to posílá, to znamená, jakmile nastřádáte 2000, tak potom už jakoby YouTube vám to za nějaké to časové období začne zase posílat, jo, takže pokud prostě se ptáte, kolik mi to jako vydělá a vydělává teďka aktuálně, tak si myslím, že taková jako realistická věc nebo realistický odhad je, že to ve finále vyjde na zhruba tisícovku měsíčně. Jo? Když máte jako dobrý měsíc na poměry velikosti mého kanálu. Samozřejmě, kdybych měl tady násobně více odběratelů, násobně více zhlédnutí, násobně více reklám a placené členství a hero hero a já nevím co všechno, určitě bych se dostal na úplně jiné částky. Nicméně já to pořád beru tak, že s tím YouTubem začínám. Učím se to postupně a jsem tím pádem skromný. A co je jakoby podstatné, tak já jsem si řekl, že jakmile přijde ta první výplata, tak v prvé řadě vám musím velice poděkovat, protože je to taky hodně i vaše zásluha, že mi vůbec nějaká výplata přišla, protože vy na ty videa koukáte a můžete mi tím pádem vlastně tak trošku nevědomky a takhle tak jakoby zprostředkovat nějakou tu kačku navíc, za což vám děkuju, opravdu velmi upřímně, vážím si toho, jsem rád, že se vám moje videa líbí nebo aspoň v to tedy doufám a takže za to určitě děkuju a zároveň jsem si už jako předtím řekl, že jakmile opravdu reálně dorazí ta výplata po tom dlouhém administrativním martýriu, tak tentokrát opravdu jako budu takový, že si za to chci pořídit něco, co mi udělá upřímně velkou radost a co jako sobecky bude můj nějaký vlastní dárek pro mě, který jako bude vyloženě nezodpovědná koupě, koupě zkrátka něčeho vyloženě pro radost, tak abych prostě za, dejme tomu, pár let, až se na tu věc podívám, tak abych si vždycky už jako pamatoval, že ano, tohle je prostě věc, kterou jsem si pořídil za svou první výplatu z YouTube. Jo, takže takhle tak se věci mají opravdu jako YouTube pro mě zdaleka jako nemůže být teďka nějaká hlavní platforma která by mi vydělala na nájem to ani náhodou prostě může z toho být nějaký sympatický přivídělek, ale nic zázračného ve chvíli, kdy na tom jsem tak jak na tom jsem, takže takhle vám to upřímně říkám, proto jsem se rozhodl právě si toho Falcona pořídit, protože velmi dlouho se mi líbil byl za výbornou cenu a zároveň je to tak jako fantastická figurka že ji nebudu chtít prodat a budu ji chtít mít už navždycky jako takovou symbolickou památku na ty youtuberské začátky, protože kdo ví, kam mě ještě všude tahle ta cesta zanese. Vy teďka koukáte už nějakou chvíli tady na ten art, který tady máme, ten úvodní, kde máme Anthonyho McKeeho a ten zároveň je úplně super herec, protože když kouknete na doprovodné dokumenty, takové to jako film o filmu, co máte na Disney+, Plus, tak zjistíte, že jeho velice oblíbená hláška, kterou on častokrát říká během těch filmů a během toho natáčení, tak je Cut the check, což se dá přeložit do češtiny něco jako Vypište myšek a říká to vlastně skoro po každé úspěšně dokončené scéně a je to taková jako jeho signifikantní hláška, kterou vyloženě jako mainstreamoví diváci a fanoušci Marvelovek nebudou znát, ale naproti tomu ji velice dobře znají jeho pracovní kolegové právě z těch filmů a seriálů ve kterých on se objevuje, je tím velice pověstný a je to jako neskutečný vtipálek. Fakt byste se možná kolikrát divili, jak moc srandovní tenhle ten člověk je, takže já jsem si ho právě díky tomu velice oblíbil a ta hláška cut the check, mi tím spíš jako vlastně mě ponoukla k tomu vybrat si právě jeho jako tenhle ten dárek pro mě za tu první výplatu, protože jako to dává smysl, že jo. <laughs> Takže uh, proto jsem se takhle tak rozhodl, takhle tak teda vypadá boxart, je to opravdu velká krabice, jak vidíte, nevejde se mi to tady pořádně ani do toho white boxu. Uh, a je to vlastně jenom takový ten slip cover, to znamená, když to vysunete, tak uvidíte zhruba tohle. Tady už máme to, co se nachází vevnitř, už toho samotného Falcona, nebo chcete-li kapitána Ameriku, asi budu používat v tomhletom videu obě dvě označení, protože ten seriál je vlastně o takovém jako jeho přechodu na tu novou roli, takže využiju obojí. A je to opravdu jako masivní figurka s ještě masivnějšími křídly, které prostě udělají jako obrovskou parádu. Takže počkejte si na to, až to celé vám tady rozbalím a ukážu. Máte se fakt jako nesmírně na co těšit. Myslím si, že z toho budete úplně pav, jak bombasticky to vypadá. Jo? A i když třeba Falcon nemusí být vaše nejoblíbenější postava z Marvelovek, tak ta figurka sama o sobě rozhodně patří mezi ty vůbec nejlepší, které si můžete od Hot Toys sehnat. Takový je aspoň můj dosavadní dojem ze všech recenzí a dojmů od jiných sběratelů, které jsem zatím viděl nebo si načetl, protože spousta lidí je z toho fakt jako úplně pav. A já musím jako upřímně přiznat, že se nemůžu dočkat toho, až si ho tady rozbalíme a pořádně si ukážeme, co všechno je součástí a jak to vlastně všechno do detailu vypadá a jak ta figurka je úžasná, takže bez dlouhých zdržování to teďka pojďme celé rozdělat a mrknout se na to, co je uvnitř. Tady teďka můžete vidět, že ta figurka má v podstatě takové dvě patra, dá se říci, v té krabici, což je vždycky super, protože to znamená, že dostáváte opravdu hodně obsahu, takže jedno to patro tak je věnované právě těm křídlům a tomu stojánku, druhé patro potom samotné figurce a tomu hlavnímu příslušenství, takže pojďme teďka sundat nejenom tady tyhle ty blistry, ale zároveň i všechny tady ty ochranné sáčky a všechny ty vlastně Věci, které mají tu figurku chránit před nějakým potenciálním zničením, a pojďme se podívat na to, jak to vypadá opravdu vyloženě v detailu. Co se tedy týká samotného příslušenství, tak pravda moc ho tady nemáme. Samozřejmě jsou tady ještě ty samotné křídla, na které se podíváme v zápětí, ale jinak toho Falcona nebo kapitána Ameriku chcete-li, nemáte zas tak moc jako čím doplnit. Jo? Máme tady vyloženě opravdu to nejzákladnější, co nám tady mohli dát a za mě je to jedna z hlavních věcí, která mě na té figurce vadí, protože já jsem hrozně rád, když dostaneme vlastně v tom balení něco tak jako navíc, nějakou takovou srandovní věc, jo, ať už jsou to třeba čuros, nebo nějaký kelímek s kafem, nebo eh, foťák, mobil, nebo zkrátka nějaké příslušenství tohoto typu které nemusí vyloženě e, být jako v tom filmu nějak zastoupené klidně, ať je to nějaká jakoby věc navíc, ale je to právě jedna z těch věcí, které mě na figurkách od Hot Toys nesmírně baví, když tam nějaké takovéhle věci máme. E, velice dobře určitě víte, že e, ku příkladu právě Spidermanovské figurky jsou tímhletím vyloženě proslulé, proto jich ostatně je tolik, protože každá z těch figurek je zajímavá nejenom tím, jaký oblek ten Spiderman má na sobě, ale právě i tím, jaké specifické příslušenství přináší sebou a kolikrát to jsou věci, které jsou opravdu i univerzálně využitelné, že právě přesně jako nějaký kelímek kafe ze Starbucksu prostě můžete dát jako Spidermanovi, ale stejně tak třeba i Ironmanovi nebo komukoliv dalšímu. A nic takového my tady v podstatě tentokrát nemáme, takže to je něco, co mě poměrně mrzí. Jediná věc, kterou za to můžeme svým způsobem považovat, tak je ten samotný štít kapitána Ameriky. Tentokrát teda platí, že je mnohem vyčištěnější. Jo? Vidíte, že nemáme tady v tomto případě žádné škrábance, žádné zašpinění a podobně, jako to bylo v případě toho Endgame kapitána Ameriky, což dává smysl je to tak, jakoby správně. Určitě je spousta lidí, kteří právě preferují spíš tu zašpiněnost. Nicméně, jelikož prostě tady máme nového kapitána Ameriku s čistým štítem <laughs> pan intendit tak to, že vlastně tady máme zářící čistý štít opravdu si myslím, že dává smysl jinak ten štít sam o sobě je teda bohužel jenom plastový ono to jako dává takový hezký kovový efekt, vidíte, že ten paint je jako nádherný, krásně to odráží to světlo, nicméně opravdu tedy je jenom z plastu a takhle tak z druhé strany vidíte, že zůstali věrní té své metodice toho zacvakávání, tak jak to bylo u těch předchozích kapitánů, což znamená, že je to poměrně pain tohleto vlastně instalovat na tu figurku. Já jsem se s tím u těch kapitánů dříve poměrně dost natrápil a obávám se, že ani tentokrát tomu nebude moc jinak. A ještě teda, abyste si to mohli trošku lépe srovnat, když jsme u toho štítu, tak tady máme právě ten zmiňovaný štít od kapitána Ameriky Chris'e Evans'e. A vidíte sami, jo, jak se nám to liší. Ten štít je vlastně identický, na něm samotném se nemění prakticky vůbec nic, snad jenom s výjimkou tady těchto drobounkých výseků, jo, nebo jak to mám nazvat, tady vidíte, že Máme vlastně na každé straně takhle tak jeden, jednu takovou jakoby dňubku, takov, takovou dňouru, které tady na tomhletom starém štítu nejsou. Nevím přesně, co zatím je, jestli to má nějaký specifický důvod. Zároveň, když už teda jsme u toho, tak si povšimněte ještě drobné odlišnosti v tom, jak ten štít je koncipovaný, protože když se podíváte na tu stříbrnou část tady, tak vidíte, že ona je takhle jakoby rozdělená v půli, což tady na tom starším štítu nemáme a že zároveň i tady tahle ta červená tady má ještě jednu takovouhle linii navíc vlastně, což opět ta starší varianta nemá, e, takže nějaké odlišnosti tady přece jenom jsou e, a potom pochopitelně celé tady to zašpínění a ty škrábance, jo, tak to, to si myslím, že je evidentní, e, takže odlišnosti tady jsou a jako tak trošku mi to nedává úplně smysl. Ono je to sice věrné tomu seriálu, nicméně, když teda technicky vzato dle toho děje samotného se kapitán Amerika rozhodl dát Falconovi ten štít v Endgame, vlastně vyloženě ten jeho, tak já bych očekával, že skutečně teda bude platit, že oba dva ty štíty jsou naprosto totožné, což teda vidíme sami teďka, že není tak úplně pravda. A není to jenom vlastně tahle ta venkovní část, ale i když se podíváte na tu vnitřní, na tu hvězdu, tak si všimněte, že vlastně tady v tomto případě vy máte takhle tak spojenou, tady ty dílky uprostřed, že to vlastně míří vyloženě do toho středu, zatímco tady ten střed vlastně zůstává takový prázdný a je to udělané vlastně tady těmihle jakoby tvary téměř jehlanů, dalo by se říct možná, a skutečně tedy je to vlastně úplně jiný styl štítu, než, než byl ten původní. A nakonec vlastně jediné, co tady zůstává vyloženě stejné, tak je ten barevný odstín, který se v tomto případě nemění. Jinak takhle z druhé strany potom ještě, když na to koukneme. Tak tady bych řekl, že všechno ve směs zůstává při starém, jenom teda platí, že tahle ta hnědá část, ta kožená, jakoby, jo, což teda není kůže, je to spíš nějaká koženka tak a částečně i plast, tak ta je tentokrát více takhle jako světle hnědá, zatímco tady je tmavší. Jo, takže tyhle ty odlišnosti si tam můžete všimnout. Takže takhle tak ten štít sám o sobě. Tady potom máme příslušenství, které slouží k tomu, aby jsme si tam přidělali na něho ty křídla. To vám ukážu v zápětí. A potom ještě tady máme tuhle nenápadnou součástku, která slouží k tomu, abyste mohli ten štít přidělat Falconovi vyloženě na záda, ať už když tam budou křídla, nebo když tam naopak nebudou, obě dvě možnosti jsou validní. V obou případech to lze udělat a jestli jsem to správně pochopil z toho návodu, tak v případě, že tam dáváte ten štít bez těch křídel, tak vy musíte vlastně odpojit tady tuhle tu horní část a nechat to tam jakoby tak, aby se to vyloženě přitisklo k těm jeho zádům, zatímco když tam ty křídla máte, tak to necháváte ten štít tak, jak ho teďka vidíte a jenom ho tady vlastně takhle zaháknete. Tak, co se týče rukou, tak tady máme ještě tuhletu, řekněme, oldschoolovou variantu, kdy se Hot Toys standardně rozhodovalo, že nám dává ruce, které jsou vždycky jako pravá a levá, že jsou vlastně identické. A to už dneska neplatí. Už u těch modernějších figurek teďka oni zase prostě šetří a dají vám třeba jednu ruku takovou a druhou ruku dejme tomu takovou, ale už nedostanete vlastně ty ruce v tom stejném páru, tak jako to máme ještě tady právě v případě Falkona. Takže můžeme to potenciálně brát ještě za e, dobrou vlastnost téhle figurky, že opravdu jako nějaká variabilita tady je. Máte tady teda tyhle ty varianty rukou, e, můžete se podívat i na ten mold, jako a e, třeba ty nechty se mi líbí, jo, jak jsou zpracované. Vypadá to poměrně realisticky, bych řekl. Potom tady teda máte ještě tyhle ty částečně držící ruce, typicky právě na ten štít. Možná i na nějaké to kafe byste do nich narvali. A potom tady máte ještě pěsti, opět ve dvou vyhotoveních. A potom ještě teda samotné, takové jako uvolněnější ruce, řekněme, které jsou vyloženě na té figurce, opět v obou vyhotoveních takže nějaké možnosti tady máme a nakonec je tady ještě tenhle ten dron, který se jmenuje Red Wing, který vlastně byl už v těch starších filmech s Falconem a tady v tomhletom vyhotovení právě ze seriálu toho The Falcon and the Winter Soldier, tak vypadá tedy takto. Nejsou tam žádné pohyblivé části, je to celé z plastu. Nicméně nějaké detaily to má, vypadá to poměrně pěkně a myslím si, že je to příslušenství, které dává smysl a které může mnohdy vlastně i trošku povýšit tu ten váš display v tom, když ho tam přiděláte v nějakém pěkném úhlu, aby prostě to vypadalo jako opravdu takový ten kompanion, nějaký ten jeho robotický společník, řekněme, a jako Myslím si, že to vypadá v zásadě hezky. A potom tady máme samotný stojánek. Tenhle ten je udělaný v tom klasickém stylu není teda nějak extra těžší, než ty ostatní, které od Hot Toys známe, což já bych třeba čekal, protože si myslím, že váha té figurky bude poměrně velká, a trošku se bojím, že by nás to mohlo limitovat v některých těch pózách, protože by se vám to mohlo zkrátka převrátit. Takže zrovna tady si myslím, že nebylo úplně vhodné šetřit. Tady by se mi líbila klidně i nějaká dioráma nebo klidně i něco rozměrnějšího, co bude mít nějakou větší váhu, abyste opravdu jako měli velkou variabilitu v tom, jakým směrem ten Falcon vám třeba bude lítat. A to teda bohužel tentokrát nenastalo, takže je potřeba být trošku opatrný a určitě potom, než finálně dáte toho Falcona v nějaké konečné pauze do toho vašeho displeje, tak tomu dejte ještě nějaký čas třeba na nějaké bezpečné podložce, abyste zjistili, jestli se vám to třeba náhodou nepřevrátí po nějakém čase, protože mně už se to párkrát stalo a vím prostě, že může dojít vyloženě i k poškození té figurky díky tomu, takže pozor na to. Jinak ten samotný stojan, ten už je teda poměrně dost pevný, solidní, můžete ho samozřejmě ohýbat, jo, nějakým takovým způsobem prostě dle libosti, je tam vlastně takový nějaký ten silný drát uvnitř kovový a tady už to nějakou tu váhu má. Tady potom klasicky máte tyhle ty kleště, které já bych docela uvítal, kdyby už přišli s nějakou inovací, protože tenhle ten typ kleští na ty figurky dostáváme už spoustu let a ten joint tady je opravdu jako velice silný, takže hrozí tam opět nějaké poškození figurky nebo toho outfitu. Máte to tady sice vystlané nějakou tou pěnou, ale... Přesto prostě bych byl opatrný v tom nechat tam tu figurku vyloženě nějak extra dlouho v jedné póze na jednom místě, protože mohlo by vám to ten oblek poškodit, takže kdyby Hot Toys přišli s nějakou jako inovací nebo s, s něčím prostě nějakým novým způsobem, jak tam ty figurky uchytávat, myslím si, že by to nebylo úplně od věci. Potom tady máte ještě přídavný stojánek, takhle tak, který tam musíte našroubovat. Potom já už jsem to tady rovnou udělal. Není to nic náročného, je tam prostě jeden šroubek, který tam jednoduše zašroubujete a máte to napevno, jo, a tady opět můžete to pouzovat dle libosti a tady jednoduše prostě přicvaknete toho drona a potom už to funguje tak, jak byste očekávali. Takže tolik k tomu základnímu příslušenství. No, a teďka se pojďme podívat ještě na ty samotné křídla. Oni jsou identické, prostě klasicky levé, pravé, vypadají nádherně, jo, to je potřeba si říct. Pojďme jako chvilku věnovat tomu, že oceníme opravdu ten vzhled těch křídel v rámci toho samotného zpracování, protože ono se to fantasticky leskne, odráží se od tohoto světla úplně fenomenálně. Je to právě jeden z důvodů, který mi tu figurku prodal protože když jsem viděl ty křídla v akci, tak jsem si říkal jako wow, to je prostě fakt něco úplně neuvěřitelně nádherného. Opět platí, že to je vlastně všechno jenom plast a opět platí, že byste to možná na první dobrou neřekli, protože i tady platí, že ta aplikace toho paintu je naprosto fenomenální. Tady nenajdete prostě žádné přečuhování těch barev jo, nebo nějaké chyby podobného charakteru, tak jako to častokrát vídáme třeba u těch modelů od jo, Žádné škrábance si myslím, že tady asi ani nikde nemáme šanci dohledat možná tady nějaký drobou linky jo, nevím, jestli to vůbec dokážete vidět, tak to je tak možná jediné, co by se tomu asi dalo vyčíst, ale vypadá to fakt jako uchvatně. A když se to správně napouzuje, tak ten Falcon díky tomu může být fakt jako neuvěřitelně nádherný. Jedna z věcí, která se mi tolik nelíbí, tak je tady vlastně ty viditelné klouby. S tím ale bohužel teda nejde nic dělat. Tam prostě je to potřeba, aby to tam bylo proto, aby jste s tím mohli manipulovat tak, jak je potřeba. Možná, jako kdyby to aspoň trošku tomu věnovali nějakou snahu v rámci toho paintu, ještě tak to mohli třeba trošku vylepšit, ale nemyslím si, že by to byla nějaká jako zásadní nevýhoda. Když se podíváte z druhé strany, tady vlastně máte ten prostor, kde to připojujete potom právě takhle k tomuhle a vidíte sami, že i z té druhé strany prostě to křídlo vypadá jako fakt fenomenálně, nádherně. Tady jako tomu vážně nevím, co bych tomu vytknul. Prostě neumím si představit, že by to mohlo vypadat lépe, snad až fakt tady na tyhle ty klouby. Co se týče pohyblivosti, tak máme tady vlastně několik možností, jo, takže a je potřeba být trošku opatrný v rámci toho, jo, ale můžete to zalomit teda zhruba nějak takhle a podle potřeby potom tady máte vlastně takovýhle jeden separátní, jo, který vám umožňuje zase nějakou variabilitu. A potom tady je ještě teda finální, kde máme tyhle ty dva a tyhle ty dvě části toho křídla nebo ty pera řekněme jo, tady to nahoru nedáme tady to spíš prostě takhle platí dolů takže teďka vlastně to máme nejvíce zakroucené jak jenom to jde v tuhle tu chvíli a můžeme si s tím prostě pohrát tak aby, to, tak, aby se nám to líbilo, jo? klidně třeba i takovouhle vlnovku, jako z toho můžete udělat, když by vám to dávalo smysl. Vypadá to fakt nádherně. Když se podíváme na to druhé křídlo, tak to je jako naprosto identické, jenom prostě zrcadlově obrácené. Tady nic dalšího si myslím asi úplně neobjevíme ale teda jenom pro úplnost, abyste to měli možnost tady ocenit patřičně a uznat, že to vypadá fakt jako krásně. Jo, ty křídla jsou jako rozhodně největší selling point z tehleté figurky. Tady prostě jako není o čem. Kdyby tam ty křídla nebyly, myslím si, že prodejnost toho nového kapitána Ameriky by byla velice, velice nízká. Ona asi ani tak není příliš vysoká, protože přece jenom je to prostě nový hrdina, je to afroameričan, víme prostě, jak v dnešním světě se mnohdy k takovým věcem lidé stavějí, a takže jako ano, vychází to z komiksu a tak dále, ale to spoustu lidí prostě nezajímá a mají prostě na to názor utvořený na základě nějakých svých vlastních přesvědčení a proto prostě ten hrdina nikdy nemůže dosáhnout takové slávy a úspěchu jako ten původní, ale tak to zkrátka je, prostě to není vina Anthonyho McKeeho, není to chyba Marvelu, není to prostě chyba nikoho z těch tvůrců, prostě takhle ten dnešní svět funguje a myslím si, že tím spíš je potřeba, abyste se nenechali tady tímhletím jakoby ovlivnit a uznali, že prostě tohle je fakt jako figurka, která má své kvality, má vám co nabídnout a ať už prostě toho Falcona vyloženě milujete a nebo je vám jako jedno, tak je potřeba objektivně si říct, že ta figurka prostě fakt jako stojí za to. A ještě než se na ní vyloženě vrhnem, tak vám tady ještě ukážu v rychlosti manuál pro případ, že by se vám hodily tyhle ty informace, si to klidně zapauzujte a projděte si detaily, takže tady máte nějaký Možnosti pohyblivosti té samotné figurky. Potom tady je zmíněna právě pohyblivost těch křídel, co všechno to dokáže a nedokáže. Takže vidíte sami, že vlastně máte tady možnost třeba i takhle, takto ještě vyklonit. To jsem vlastně neukázal, že ještě tady je takováhle varianta toho, jak ty křídla přesně můžete artikulovat. A tady potom vidíte dole, jakým způsobem byste měli tam přidělat ten štít, aby on ho držel tak, jak je potřeba. A stejně tak tady máte ještě ukázaný mechanismus toho, jak se tam ty křídla přidělávají. Musíte tím pádem oddělat ten zadní backpack, jo, nebo ten, ten jetpack, řekněme. Oni to tady mají nazvané jako back armor plates, tak možná teda tomu můžeme říkat nějak takhle a potom tady přiděláte tu plastovou část, jak jsem ukazoval, na to dáte jednu z těch částí toho, toho letáčku řekněme a následně teda potom při, připevníte ty křídla. Z druhé strany potom ještě pokračujeme tím, že tady máte vlastně obrácený postup, to znamená, jak ty křídla sundáte a dáte ho do původního vzhledu. Tady máte potom ještě ukázáno, jakým způsobem tam máte přidělat ten samotný štít. Potom podobně, jak ho máte přidělat vyloženě na ty křídla, když tam máte přidělané. Tady máte, jak tam přidělat toho redvinga a jak vlastně pracovat s tím stojánkem, což jsem vám už teďka vysvětlil. A nakonec tady ještě píšou, aby vás nenapadlo sundávat tomu Falconovi třeba ty brýle nebo nějakou část toho obleku, protože je to k němu přidělané napevno a není to sundávací, Ačkoliv to tak může třeba na leckoho působit. Takže tolik manuál, tolik příslušenství, a teďka už se pojďme podívat na samotnou figurku. Ani při nejlepší vůli se mi ten Falcon tady prostě do toho mého studia nevejde, tak aby to vypadalo trošku k světu, takže se omlouvám, budu muset trošku tady improvizovat. Nicméně jako figurka, jako celek vypadá fakt jako fantasticky a mi se velmi líbí ta barevná kombinace, už jsem to tady zmiňoval, ta bílá, která tady tvoří vlastně daleko dominantnější část, než bych řekl skoro kdykoliv dříve, tak na mě velice funguje, ona je fakt jako taková zářící, taková, že vás to táhne k tomu, se na tu figurku podívat detailněji a myslím si, že to velice funguje. Já fakt jako si lámu hlavu nad tím, proč vlastně oni přistoupili k tomu, že v tom chystaném Captain America Brave New World, tedy k tomu čtvrtému dílu, oni udělají zase nový oblek a ten tam tu bílou prakticky mít nebude, respektive bude velmi potlačena, protože já si myslím, že tohle je právě jako něco, co velice dobře funguje. A dodává to vlastně té figurce jak podobnost s tím původním charakterem, s tím Chrisem Evansem, tak ale zároveň to je jako takový ten hezký přechod, ten hezký transfer mezi vlastně tím původním hrdinou a mezi tím novým, kdy tam vidíte odkazy na tu minulost, ale zároveň přichází i s něčím vlastním, a to mi jako dává velký smysl. Zatímco. Podle teda těch dosavadních uniklých fotek z toho filmu, který nás teprve čeká, tak tam to vypadá, že prostě šli vyloženě cestou toho, že co možná nejvíce se budou snažit připomínat ten původní oblek a vlastně ten, ten transfer v tu novou osobnost tam vlastně potlačí, což si myslím, že není úplně dobře a docela mě to mrzí. V každém případě, pojďme se podívat trošku detailněji na tu figurku samotnou. Co se týče toho headsculptu, tak tady fakt jako já bych se nebal dát tomu jako 10 z 10, prostě já si neumím představit, jako, jak by to mohlo být lepší. Jo, možná kdyby tady tyhle ty drobné vlásky, které Anthony McKee má, tak kdyby byly třeba ještě vyloženě z, té, z toho materiálu nějaké té, té vlny, nebo co oni to používají u těch Artisian verzí, figurek, ale jako myslím si, že se shodneme zároveň, že to moc jako nedává smysl. Trošku, jako co tady jako se mi nelíbí, tak je tahle ta vlastně část, kdy se nám to takhle tady přelamuje, ta hlava. Jo? Ono naštěstí to moc často neuvidíte, ale je potřeba to mít na paměti potom při tom samotném pózování, aby vás to tam nerušilo. Takže vyloženě, jako že by se díval takhle tak nějak moc dolů, si myslím, že není úplně tolik dobrý nápad, takže spíše bych ho měl v takové jako lepší póze, kdy kouká vyloženě vpřed a ten samotný obličej, jo, ty, ty vousy, oči všechno jako tady úplně super e, jako někdo by mohl namítat, že prostě tomu chybí vyloženě pohyblivost těch očí já na to úplně tolik nejsem, já si s tím ve finále moc nehraju, když to ty figurky umí a nepotřebuju to tam mít za každou cenu, zároveň tím, že on má ty brýle, tak si myslím, že tam jako se snad schodnem, že to opravdu jako potřeba není, protože na ty oči stejně skrz ty brýle zas tak moc nevidíte. Co bych ale možná třeba upravil jako výhledově, kdyby ten oblek měl mít zase nějaký jako redesign, tak je za mě tady ta část kolem těch uší, protože tady to prostě na mě moc nefunguje, to jak mu tady ty uši čouhají z toho obleku ven, tak je prostě takové zvláštní a vlastně celá ta, tahle ta jako hlavová sekce, když teda se o tom pojďme bavit jako upřímně, tak si myslím, že není tolik povedená. Tohle to za mě je takový jako podivný mix, kdy na jednu stranu jako chcete ho mít, aby jako měl na sobě nějakou masku a na druhou stranu pořád vlastně vidíte poměrně dost jasně o koho se jedná. Takže to za mě tolik jako nefunguje a a tohle bych třeba osobně přepracoval, kdybych jako v Marvelu dělal. Zároveň moc nerozumím tomu krku, jo? proč vyloženě je potřeba, aby měl tady tenhle ten chránič nebo nějakou tu specifickou část na tom krku, podle mě ho klidně mohli nechat holý, protože to takhle působí jako trošku zvláštně, ale zase na druhou stranu ty barvy tady nám potom jako pěkně lícujou a z jedné strany na druhou a už to potom jako vypadá pěkně. Eh, tak, co se týče zbytku toho těla, tak my tady máme tuhletou plastovou část poměrně masivní, ke které se ještě dostaneme, to si potom rozebereme zvlášť, ale je to teda opravdu celé z plastu a má to několik různých sekcí, takže tam potom je potřeba vlastně si s tím vždycky pohrát a musíte to vyloženě takhle jakoby nechtem prostě to tam zabořit a potenciálně poškrábat, což se mi moc nelíbí ale jinak tahle ta hrudní část, jo, tak ta vypadá opravdu jako správný superhrdinský oblek, prostě, jo, masivní prsní svaly tady, jo, prostě nějaká ta sekce tady toho sixpacku, jo, a, a, celkově, jak tady ty barvy pracují, jak to přechází, jako mezi sebou, tak to vypadá velmi hezky. Tahle ta část je třeba taková víc jako plastová, tady už potom cítíte takovou, nevím, jestli bych to vyloženě nazval látkou, ale jako je to více takový, řekněme, přírodnější materiál a je to vlastně tahle ta červená část jenom, jo? Ta, ta bílá už zase je prostě takový spíš jako plast, takže uh, různě to tak jako přechází mezi sebou. Potom tady máme pásek, který si myslím taky, že do budoucna by mohl být třeba možná nějak přepracován, protože je takový trošku nevýrazný. Nemáme na něm žádné uh, prostě uh, jakoby věci, že by tam si mohl nechat nějaké příslušenství, jo, nějaké kapsičky nebo takové věci tady nejsou, takže ten pásek mi přijde trošku jako nadbytečný, no a zároveň teda ta figurka je i v určitých místech vyloženě vystlaná nějakou jakoby vatou, jo? nebo já nevím přesně, co oni tam dávají, ale je to tady na tom jako dost cítit, kdy na, některé, na některých částech té figurky cítíte, že vlastně vyloženě se dotýkáte toho té plastové části, té plastové figurky, toho základu vlastně, který máme pod tím oblekem, ale jinde cítíte, že tam jako fakt jsou nějaké vyloženě vyslané části, díky kterým ten padding vlastně, jak se tomu říká, potom působí, že on je takový víc robustní a víc takový jako svalnatý a tak, jo, je to třeba tady v téhleté sekci těch bicepsů, kde cítíte, že trošku to tam vystlané je, oproti tomu tady potom zase v tom loktu, aby se s tím dalo pohybovat, tak naopak jako není vůbec nic. E, potom tady to cítíte vlastně vyloženě, když takhle tak zatlačíte jo, mu na ty prsa, tak tam cítíte, že vlastně vám to tak jako trošku klade odpor, že to tam lehce péruje. A potom to cítíte ještě tady na těch nohou, které obecně jsou takové, že tam jako hodně cítíte tu, tu reálnou kostru vlastně pod tím. Nicméně tady v téhle sekci, kdy to máte tady takové čárkované, tak tam vyloženě lze cítit, že je to zase prostě vystlané čím si, aby to působilo vlastně mohutněji a aby to více připomínalo to lidské tělo, jo? nebo předpokládám, že to pravděpodobně bude ta motivace zatím. Dále potom tady, když už jsme u těch nohou, tak tady tyhle ty věci by potenciálně mohly být do budoucna problém, jo? tady ty, ty, nákolenky řekněme, e, ale není to tolik přilepené, jo? takže dá se s tím jakž tak hýbat, akorát bych jako asi nenechával tu nohu zohnutou podobným směrem e, na vyloženě dlouhou dobu. Potom tady ty části jsou pohyblivé, jsou plastové a působí na mě trošku moc křehce. Jo? Docela se bojím tady o tuhletu, část tady dole, která je taky pohyblivá podle potřeby, ale je tam u, jakoby přidělaná poměrně lehounce a zároveň nám tady ani nedosedá tolik. Jo? Ať už vlastně tu nohu vykroutíte libovolným směrem, tak mi přišlo, že vlastně nemůžu se dostat k tomu, aby to úplně přímo takhle tak jakoby na to navazovalo. Jo? Jestli, jestli chápete, jak, tomu, jak to myslím, tady je vždycky taková jako drobná mezera, Což se mi tolik nelíbí, ale na druhou stranu je to v zásadě prkotina. A potom tady se třeba podívejte, jo, tady máme takové drobné mezírky, kde to není úplně tolik sešité, to nevím, jestli do budoucna by nemohl být taky potom potenciální problém a podobným způsobem, jak máme tady vlastně dole tyhle ty chrániče, řekněme těch lítek, tak máme je tady i na těch rukou, takže opět je to pohyblivé, můžete si to prostě případně napouzovat dle libosti a potom ještě teda je potřeba zmínit tady ty věci na těch ramenou, jo, tady to máme potom takový jako stvrdlý plast, tady tahle ta bílá sekce, tak ta je poměrně pevná, a má to tendenci vlastně by takhle se do toho zařezávat, řekněme, takže opět prostě vám to jednak limituje pohyblivost té figurky a zároveň to může do budoucna prostě způsobovat nějaké potíže, že by vám to třeba se mohlo tam jako začít nějak loupat, jo, nebo by tam mohl být nějaký takový podobný problém. Tak, co jsem ještě nezmínil. Co se týče bot, tak tady jako ve směs takové docela bez nápadu, jo? Nic, nic specifického, co, co by se vám jako vyloženě vrylo do paměti, tady nevidím, jo? máme tady prostě nějaké ty přesky přesto, ale jinak to jsou takové docela boty o ničem, takhle tak teda vypadají ještě úplně ze spodu, jo? tož vždycky je fajn, že tady, jsou vidět takové detaily. Tady zezadu si povšimněte ještě těchto, jako trysek, jo. Předpokládám, že to slouží vlastně k tomu létání potom. A když se podíváme na tu figurku zezadu, jo, tak tady zase cítíte ten padding. Zadek naopak má vyloženě takový, že to tam cítíte, ten plast, jo? Tu, tu, tu samotnou figurku pod tím. Vystlané je to drobně tady v těchto sekcích, ale tady tohleto je poměrně jasně cítíte a jinak jako na té zadní části nevím úplně, jestli je tady něco, co bych vyloženě pochválil, ale tak minimálně je fajn, že je to rozdělené vlastně do více takových jako barevných odstínů a že tam jsou sešívané prvky dohromady, jo, takže třeba když na ty kalhoty se podíváte, takže to není jenom takhle holé, prostě kalhoty bez nápadů, ale máte tady tuhle tu sekci, pak máte tady tyhle ty jakoby přídavné věci, potom máte tady tuhle sekci, že jo? potom máte tady tyhle ty takové čárkované věci, potom tady tu bílou, že jo? tady zase to máte takhle vysekané a v rámci těch kolenou, a takže jako je tam prostě čeho si všímat, co případně obdivovat nebo na co se zaměřit. Obdobným způsobem jsou zpracované i ty ruce, jo, že taky prostě vidíte tady ty přechody těch barev, přechody těch materiálů, přechody v tom sešívání vlastně, takže fakt jako je tam o čem se bavit a, a ta figurka díky tomu není nudná, a, takže je to prostě takové, že třeba jsou to detaily, kterých si možná nevšimnete na první dobrou, ale přesně v tom je to, to hezké, protože zpětně potom můžete docenit vlastně různy, různé detaily, kterých si potom všimnete až časem, řeknete si, jako, že aha, aha, ok, tak oni to tady jako promýšleli poměrně dost. Jo, jinak co se týče pohyblivosti, tak tolik zhruba opravdu, jak uvádí návod, můžete dát tu ruku, stranou, takže tady jako si myslím, že je to poměrně dost omezené, to by se mi líbilo, kdyby bylo možné více. Potom takhle tak dopředu, oni uvádějí 90 stupňů, no jakž takž to jako platí a samozřejmě tady máte teda double band, jo, takže nejenom 90 stupňů v tomhle případě, ale i více. A pochopitelně klasicky takhle tady máte ten joint, jak u jednašestkových figurek dobře známe. A co se týče hlavy, tak máte tady vlastně dva klouby, takže máte možnost ji dát opravdu poměrně dost takhle dopředu. Stejně tak i v rámci té, dejme tomu, letící pózy. Já, teď mi to vypadlo, OK. <laughs> tak v rámci letící pózy tolik možností nemáte, ale přece jenom něco tam je. A jinak takhle jedna druhá strana úplně v pohodě. Stejně tak můžete i takhle tak jakoby Ho dávat do různých takových jako divících se a tak. Co se týče toho těla, tady je to poměrně dost limitované, tady opravdu jako to není úplně na to dělané, je to vidět prostě, jak se vám to tady krabatí. Tohle se moc nepovedlo. Na druhou stranu je to trošku lepší, ale ne o moc, Vidíte, že má tendenci se to vracet, takže a moc dalšího tady nevymyslíte. Co se týče nohou, tak dopředu se tomu moc nechce, tady se to dost jako e, zase krabatí a brání to tomu pohybu, takže e, nějaká velká variabilita tam není, dozadu to nejde prakticky vůbec, jo, jakože bez šance v podstatě. Potom tady teda klasicky takhle koleno a takhle zhruba zase nějakých těch dejme tomu 70 stupňů e, Takhle nohy od sebe dát můžete, a potom tady ty, ty nohy zase klasicky se můžou nasměrovat libovolně, takže neměli byste mít problém s tím ho postavit tak, aby uh, vám stál. <laughs> jo, já se omlouvám, ale prostě ta čeština je někdy taková krásná. no. Um, tak, takže takhle tak vypadá ten samotný kapitán a když si to ještě srovnáme, abyste viděli lépe ty odlišnosti, tak není potřeba se asi bavit vyloženě o každém jednotlivém detailu, kde se to přesně liší, ale přece jenom můžete si všimnout, že třeba tady tyhle ty přesky, že jo, které on tady má takhle, jak to známe, na které on potom jako přidává i ten štít, tak ty tentokrát ten nový kapitán nemá a taky si všimněte vlastně i té celkové zatmavenosti toho obleku v tom předchozím případě, protože vidíte sami, že jednak je špinavější jo, a celkově takový jako zaprasený, ať už tady v té hrudní části, tady na rukou, tady v rámci toho břicha a tak, jo, tady na nohách vidíte prostě takovou jako záměrnou špínu. To není, že by byl jako zaprášený nebo že bych s ním někde se válel, ale takhle tak to má opravdu vypadat. A potom je tady na tom i dobře vidět, že on vlastně taky se moc jako nehýbe a moc se mu do toho nechce. Má tady zase tuhletu sekci na těch ramenou, která mu v tom poměrně dost brání. A ten pedinky je tady taky poměrně silný. Jo? Tady tahle ta hrudní část je celkově taková jako dost restriktivní, takže tady s ním opravdu taky moc jako nevykouzlíte. A celkově ten materiál, jo, který má tady tenhle ten kapitán, kterého určitě třeba řada z vás má doma, protože je to velice oblíbená figurka logicky, tím, že je to vlastně pravděpodobně poslední stvárnění Kapitána Ameriky v MCU. A tak tady vlastně ten materiál je takový specifický, já nevím, jak bych to popsal, jo, ale je to taková jako zdrsněná látka, která je taková relativně nepříjemná na omak. Je to fakt jako takové. Nevím, jak to jako správně nazvat, jo, a ale je to vlastně velice takové, že to vlastně ani látku moc nepřipomíná. Je to spíš taková nějaká umělotina podivná a dívejte se tady třeba, že tady ten padding jakoby vůbec není a tím pádem ty kalhoty tady tak jako trošku plandají, jsou tady jo, vyloženě takhle tak bublinky toho vzduchu, řekněme, na něm, což ten nový kapitán neumožňuje. Ten je daleko víc jako takový, že mu to přiléhá ten oblek a tady vlastně ten materiál opravdu regulérně je látkový v mnoha směrech a působí to přirozeněji na mě, takže vlastně se mi to v tomto směru líbí více. Jo, a všimněte si třeba i rozdíly v rámci těch bod, jo, jak opravdu tady ty odlišnosti jsou poměrně velké. Podívejte se na rozdíly třeba v tom pásku, jak se nám to tady poměrně dost slyší. Když se podíváme na druhou stranu. Jo, tak tady vlastně vidíte celkově, tahle ta část se mi nelíbila hned ze startu, jo, když jsem to rozbalil, že tady ten zadek prostě celkově je takový podivný. Naštěstí na to člověk běžně nekouká, takže to tolik nevadí, ale přesto to působí poměrně nepřirozeně. Tady vlastně v případě toho Falcona už je to zase o něčem trošku lepším a, a vypadá to tak nějak víc realisticky. Jo, ale samozřejmě zase jsou tady věci jako je třeba ten head sculpt Krise Evance, který je fakt jako fenomenální tady si myslím, že jako to opět nemohlo asi vypadat ani lépe tady jednoznačně z toho poznáte o jakého herce se jedná a je konec konců ten důvod, proč si tyhle ty figurky kupujeme, proč nás dlouhodobě fascinují a proč vlastně je to pořád takové velké téma, protože sehnat si domů figurku superhodiny není zas takový problém, ale sehnat si takovou, ze které jasně poznáte toho daného herce, tak to je jako to, za co si musíte připlatit. Tak, takže tolik k Falconovi samotnému a teďka už asi pojďme postupně k tomu, jak finálně může vypadat v nějakých pozách. Tady můžete pěkně vidět, že když se vám nebude chtít sundávat tady tu část vlastně z toho štítu a budete to tam chtít jenom takhle tak jednoduše přicvaknout, tak to prostě vypadá divně a nefunguje to. Jo, ten štít je velice daleko od jeho zad a je vidět, že takhle takto zamýšleno nebylo a fakt jako je potřeba to celé sundat. Mně se to sundávat nechce, protože je to fakt jako strašný... Je to strašně jako nepraktické a nešikovně vymyšlené a celkově prostě to moc jako není úplně uživatelsky příjemné. Jo, ale ve chvíli, kdyby se vám to podařilo, a dáte to tam vlastně jako by takhle více řekněme reálně, tak zároveň tady ta spodní část by vám měla vlastně jít do určité míry i pod ten letáček řekněme a potom by to tam takhle tak daleko lépe k tomu sedělo, jo, ale pojďme zkusit spíše něco lepšího Takhle to vypadá, když to sundáte všechno stama dolů. Ta prostřední část je poměrně v pohodě, tady vlastně takhle tak ze spodu, když to odklopíte, tak se to sundá jako relativně snadno. Tady ty boční sekce, ty jsou trošičku větší oříšek a přišel jsem na to, že lepší je nedělat to takhle jakoby zvenčí, ale právě vyloženě takhle to vydlubnout jako zevnitřku a ono se vám to potom takhle hezky vyskočí z toho ven. A následně teda vezmete tady tuhletu plastovou sekci a je potřeba to tam zadělat, tak aby vám to tam vyloženě asi i zacvaklo trošku, protože ono je to i vyloženě tady v těch bocích takhle vymyšlené. Jo, a jakmile to máte hotové, tak vezmete teda tentokrát, teď jsem to popletne. ne? Ne, dobře to dělám. Vezmete tady tu prostřední část a přiděláte to, takhle to tam jenom jednoduše zamáčknete. A následně můžete připojit ty samotné křídla. Tak já to zkusím udělat naživo poprvé před váma. Doufám, že se mi to podaří jednoduše nějak. Tak. No, musíte tam dát trošku větší tlak, ale, ale dá se to. A pojďme zkusit ještě teda to druhé tam přidělat. Tak, je to tam, jo. Takže takhle, tak nějak to má vypadat v té zadní části. A pokud vyloženě chcete, tak tam ještě můžete teda přidělat tady ten držák toho štítu. Tak já už to zkusím dokončit, když už jsem v tom. Ten držák tam obecně, jako mi přijde, že mi tam moc nedrží. Prostě nejsem z toho úplně šťastný, z toho řešení a myslím si, že to moc jako nefunguje. Jo, ale teďka takhle, tak to tam jenom, jako přiložíte. A vidíte sami, že teďka to krásně doléhá tak, jak byste vlastně očekávali a funguje to daleko líp. Takže jestliže budu chtít mít ten štít na zádech, tak určitě půjdu touhletou cestou a vůbec se nebudu pouštět do toho rozdělávání eh, tam těch držátek toho štítu zevnitř. Protože to fakt jako já jsem si s tím užil už dost u těch starších kapitánů Ameriků, které mám doma, a jako fakt to, to je něco otřesného. Ale takhle tak to, to funguje a líbí se mi to, akorát mám teda problém, že to rozpětí těch křídel je opravdu tak obrovské, že se mi to tady vůbec nevejde, takže nevím, jak to natočit, abyste z toho něco měli, no. Tak první póza je taková úplně klasická, prostě skoro bych řekl muzejní póza. Nic specifického, jenom jsem mu trošku zaklonil tu hlavu, ať se nám kouká do kamery a vypadá vyloženě hrůzostrašně. A vypadá, že je připravený na boj, připravený k akci a celkově to prostě strašně dobře funguje. Jo? a to jsem ještě vůbec nic s tím nevymyslel, je to fakt úplně by ten největší základ, co si asi umíte představit. A už teďka jako úplně si říkám wow. To je prostě fakt jako showstopper a je to teda opravdu velice masivní. Jo. Tady vlastně ty křídla jsou tak velké, že když na to přijde, tak bych tady mohl z každé strany naskládat ještě dvě nebo tři další figurky a vlastně ty křídla by je pořád jako trošičku zakrývaly. Takže je to opravdu jako, že potřebujete na něho hodně místa. Ale jestliže prostě to místo na to máte a vymyslíte to nějak rozumně, tak on jako vám opravdu bude dělat obrovskou ozdobu v té kolekci a každý se nad tím pozastaví, protože to vypadá prostě naprosto uchvatně. Jo, a jako i proto já jsem si ho koupil, protože tohle to je vyloženě jako typ figurky, u které ta návštěva jako vám přijde a jakože wow, ty co to je prostě, jo? A, a, teďka třeba kolikrát ani nebudou vědět, že Falcon je prostě nový kapitán Amerika a podobně, takže eh, hnedka máte téma ke konverzaci, no a potom už záleží jenom na vás, jak si ho prostě fakt napouzujete, aby vám tam dělal velkou parádu, ale jako vidíte sami, jo, úplně základní póza a už teďka to vypadá jako neskutečně dobře. Máme tady nepříjemné intermeco, protože jsem si teďka všiml, že mi to tady normálně prasklo, prostě ten držák. To jako úplně zírám. To se mi ještě nikdy nestalo a teď vlastně vůbec nevím, co s tím. Jako jestli to mám teda vyloženě reklamovat, nebo jestli to mám zkusit slepit. No, tak s tím zatím ještě nemám zkušenost. To je pro mě novinka a nemám z toho radost. Jo? Protože zrovna tady ten stojan fakt potřebujete, a je, je vyloženě nutnost, aby e, to bylo pevné, že aby vám to tu figurku tam udrželo. Takže, no, to se nad tím budu muset zamyslet, co teda s tím teďka, e, protože já si nejsem jistý, jestli jsem to udělal sám, nebo jsem si to jenom nevšiml předtím. A musím se kouknout potom zpětně, konec konců, i na tohleto video, abych si všiml, jestli se to stalo v průběhu teďka toho natáčení, nebo jestli to tam bylo od začátku. No, ale. E, Myslím si, že nejpravděpodobnější možnost bude, že já prostě vezmu z nějaké jiné figurky tady tenhle ten držák a tam, kde ho nepoužívám tolik, tak prostě to vyměním a dám tady nějaký nový, protože je potřeba, aby to fakt jako bylo pevné a, a neměli jste důvod se bát jako toho, že by se něco mohlo potenciálně pokazit, ale z toho teda nemám radost. To jako teďka mě docela pokazilo náladu. Nevěděl jsem už, jak jinak to natočit, takže použiju tady tuhle tu improvizovanou metodu a chtěl jsem vám jenom ukázat, jak fantasticky to vypadá, když potom už ho máte vyloženě na tom držáku, jak relativně vysoko on léta a zároveň i jak relativně nízko má toho Redwinga, protože tady možná bych doporučil, možná to udělám i sám, potom přenastavit ten držák tak, aby vlastně ten Redwing měl to při montování k tomu hlavnímu stojánku o něco výš než ten samotný Falcon, protože mu to díky tomu umožní vlastně létat výše a bude tam vlastně větší variabilita v rámci toho, jak přesně si ho tam můžete napózovat. A, ale jinak prostě, jo, vidíte sami, není to žádná, jako kdo ví, jaká póza, ale prostě Díky těm křídlům, on je fakt jako impozantní a je to fakt jako takový prostě marvelovský anděl v tomhle, no a velký ochránce všeho dobrého a pozitivního. Další varianta tentokrát už ze štítem. Tady jsem vám chtěl jenom na tom názorně ukázat, že jednak teda on funguje vlastně s tím redwingem nad sebou i ve chvíli, kdy ho nemáte přímo přidělaného v té letající póze, ale je prostě postavený klasicky na zemi nebo případně na tom stojánku. A potom jsem chtěl ještě tady zmínit, že když mu tam přiděláváte tu ruku, tak podle návodu byste tam měli dát tu ruku, která vlastně má možnost sevřít jednu z těch hnědých částí vlastně ten, ten pásek. Nicméně já jsem se s tímhle tím hodně natrápil u těch starších kapitánů a přestal jsem to dělat, protože stejně na to ve finále tolik nevidíte a pokud tam chcete ten štít mít a chcete, aby to trošku jako vypadalo k světu, tak i ta pěstička postačí a zároveň dává smysl si myslím v tomhle případě i sundat vyloženě tady tuhletu část vlastně z té ruky, protože tím ji uděláte hubení a daleko lépe tam potom protáhnete tu ruku těmi popruhy a lépe to tam zafixujete, takže je to taková alternativní cesta, jak ten štít mu do té ruky dát. Ale za mě si myslím, že pořád jako je to úplně validní a že vůbec nevadí, když on nedrží přímo ten popruh, ale že má prostě takhle tak tam tu pěstičku, protože jako pořád to vlastně působí poměrně realisticky. Finální varianta za mě může vypadat třeba takhle. Samozřejmě těma křídlama prostě můžete vymyslet strašně moc různých poz, jenom je teda potřeba vzít v potaz to, že když budete mít tendenci ty křídla dávat hodně nahoru, což jsem třeba teďka zkoušel u téhleté pózy, tak oni mají tendenci vyskakovat ven, takže trošku se s tím jako natrápíte a myslím si, že není to úplně vymyšlené na to, abyste ty křídla furt jako vytahovali a zatahovali, takže v ideálním případě bych se rozhodl, jakým způsobem mít toho Falcona Vystaveného dlouhodobě v nějaké póze a, a toho se držel. A jako, myslím si, že pokud prostě nemáte místo na ty křídla a pokud uh, byste je měli nakonec v krabici, tak možná si ho ani nekupujte, jo, protože potom ho možná ani vyloženě nemusíte mít, protože ty křídla jsou fakt jako jednoznačně největší highlight uh, té celé figurky a, a bez nich to prostě trošku postrádá smysl a. Uh, jako uznejte sami, že prostě vypadá s něma naprosto fantasticky, a to je jenom jako zlomek toho, co můžete navymýšlet, jak on může všelijak být napouzovaný. Protože na internetu najdete prostě i na YouTube celou řadu různých variant, jsou různé pouzovací videa, jak všelijak byste ho mohli prostě vyzkoušet a nastavit. A já je sám budu zkoumat a budu se snažit dojít k té nejlepší možné póze, ale tak teďka. Tím, že ho mám vyloženě nově doma, tak jsem ještě s tím neměl tolik možnosti pohrát, takže to samozřejmě přijde a potom třeba v nějakém collection tour update uvidíte, k čemu jsem došel. V každém případě jsem s touhletou figurkou nesmírně spokojený, rozhodně toho nelitu, že jsem si ji pořídil, akorát teda musím fakt vymyslet nějaké velice dobré místo na to, kam s ní, ale vidím to tak, že pravděpodobně s ní budu pracovat nějak tak, aby ona vlastně vyloženě opravdu létala a měla vlastně všechno to jakoby nad standardní velikostí těch figurek, protože díky tomu zabere vlastně nejméně místa a, celkově ten display jako takový vlastně povýší, což si myslím, že je super. Stejně tak jako určitě dává smysl pořídit si k němu i Buckyho, protože konec konců ten seriál se jmenuje Falcon a Winter Soldier, takže mít k němu Buckyho je vyloženě jako ne, že asi nutnost, myslím si, že funguje i bez něj, ale zároveň by to byla asi dost velká škoda ho nemít k němu, takže já se určitě budu snažit sehnat si i Buckyho a potom Třeba jednoho dne vám ho tady natočím taky. No a abych to nějak uzavřel, tak jo, já jsem fakt jako vyloženě nadšený z toho, že ho tady mám. Myslím si, že i naživo mi to potvrdilo to, co jsem si myslel z těch recenzí, a sice, že bez ohledu na to, jestli vás ten hrdina oslovuje nebo ne, tak jako objektivně vzato je to prostě fakt jako fenomenální figurka, jedna z nejlepších, co vyšly za poslední dobu. Takže pokud jako aspoň trošičku se vám líbí nebo nějakou dobu jste nad ním přemýšleli, tak já bych ho určitě doporučil a jako fakt si myslím, že si s ním užijete spoustu parády a jak prostě vám ty křídla tady umožňují ho napozovat, tak je to prostě nebe a dudy, jo, oproti tomu, co třeba nabízí ta Wonder Woman, ta zlatá, jo, na kterou teďka koukáte, protože tam má v podstatě jenom dvě varianty, tam ty křídla jsou napevno a vy můžete je mít buď teda takhle rozložená, jak to mám já, anebo tam dáte vlastně ty druhé menší křídla, díky kterým ušetříte nějaký prostor, ale tím jste v podstatě skončili, jo, a zároveň je to velice křehké, takže tam musíte být nesmírně opatrní, zatímco u toho Falcona prostě fakt si s tím jako můžete poměrně dost vyhrát a je to obrovská výhoda, že nám tady něco takového vlastně Hot Toys vytvořilo a že si to můžeme takhle tak užít, takže já jsem nesmírně spokojen, jsem hrozně rád za to, že ho mám a zároveň ještě finálně bych chtěl jednou velice poděkovat vám všem, mým divákům a možná třeba i fanouškům za to, že na moje videa koukáte, že vás to zajímá, že vás to doufejme snad i baví a i když se třeba kolikrát možná smějete na můj účet, tak za mě je to taky v pohodě, s tím prostě člověk musí počítat, když dává něco veřejně ven a zkrátka bez vás bych si ho z největší pravděpodobností nikdy nepořídil a myslím si, že jakožto památka na moji první výplatu z YouTube prostě bude fungovat fenomenálně a bude mi tady dělat jako velkou parádu, takže díky moc vám všem za věrnost a za to, že vás moje videa zajímají a že koukáte, prosím pokračujte v tom, zároveň pokud je tohle první video, na které koukáte na mém kanále, tak určitě doporučuji Kouknout do historie. Máme tady recenzi celé řady dalších hot toys figurek, zdaleka ne všechny, které tady vidíte, takže ještě vás jako řada videí čeká v budoucnu. Koukněte i na jináčí videa, nejenom ty hot toys tady máme. Je tady toho spousta, co by vás mohlo zajímat. Určitě klikněte i na odběr a zvoneček a like, pokud se vám video líbilo, aby vám taky konec konců neunikly ani ty další, které se pro vás chystají. Já vám děkuji za to, že jste se dodívali až sem a budu se na vás jako vždycky těšit u dalšího videa.